Tak, jak tady upravuju fotky, jo, si ukážem. Tady mám třeba fotku takovou tu, která je hodně hnusná. Je to všechno tady ten spodek tmavý, hlavně ti lidi, motorky. Obloha je světlá, to nevadí, ale i když ona se dá ještě zesvětlit. Nicméně tady v tom ACDC to lze upravit maximálně takto. Jo, a tady si můžu vlastně zkusit trošku přidat světla, ale s tím, že přidám světla a už vypadají ti lidé už k mání, tak ta obloha je strašně světlá, což je špatně. A navíc, když si to pak zvětším, kde je zoom, ty vole? Tam může být vidět takový šum. No i když tady to je v pohodě ještě docela. To se ještě dá. Jo, ale vzniká tím takový ten šum. Malinko. Takže to dělat nebudem, to nám zrušit. V tom ACDC to prostě tak s tím světlem není moc ideální. Takže to zavřu. A tu fotku si pro tyto účely toto zpracování vlastně otevřu v programu, který mám tady, ten Topaz. Tak, čekám, až se to otevře. A nic, ty vole. No a tak si pustím Topaz. Tak jo, to je ono, šupnu sem, je to tam. Maximalizuju, fix, zmačknu fix, to tlačítko, a to se mi vlastně zvětší na celou tu plochu v tom programu. A teď tady je třeba funkce, kde je funkce shadow, stíny, řekl do češtiny, a já si můžu ty stíny zesvětlit. Takhle to prostě vyreguluju. No zhruba tak to bych to nechal, asi tak nějak. Ale tady si můžu i pohrát s jinýma. Třeba i tady na tuto funkci nahoře, ta saturace, tak tam to jde přehnat s barvama, takhle. Ale já tam obvykle dávám třeba do hodnoty 9 maximálně, aby ta barevnost přibyla a taky se to nesmí přehánět, třeba tam dám 7. 7 a srovnání z 0. Je to hodně znát tady, hlavně na těch zelených barvách. Jo, dám tam teďka těch 7 a dívej se na ten rozdíl, jo. Je to poznat malinko. Tam možná bych tam dal i těch 9. Ale zase, tak dám 8. Ať to není přehnané. A potom ještě do ostření tady hlavně. To dělám, to už jsem ti říkal, napsal, že to dělám v každých fotkách téměř, takže to si, ale to zase, abych to viděl to doostření pořádně, tak si tu fotku tady tím plus nahoře zvětším a třeba tady se dívám na tento prostor, jak je takový trošku už nezaostřený a já si vlastně použiju to doostřování, tu funkci, tuto funkci, no to je ono, jo. Sharp, ano, sharp je ostrost a tím to doostřím. Jo, vidíš, jak se to doostřuje. No počkej, ono to, já to trošku zvětším, ať tedy vidět v tom náhledu ještě víc. Jak to zoomnu, tak se to vždycky přehodí někam jinam, takže dívej. To je rozostřené. Já to u fotek dělám tak, že to tím sharp zostřím. Ale zase všechno to musíš dělat jenom tak, ne na max, ale jenom tak do určité míry, aby to zase nevypadalo moc kostkovatě. Jo, tady když se díváš třeba sem, na tento prostor, tak když to doostřím úplně na 100%, tak už tam je vidět ta
zrnitost. Na této nádrži, to je světlé, ta bílá nádrž, je tam vidět ta zrnitost. Takže to stáhnu třeba takhle, na 70, a už je to lepší, jo. Třeba nechám to na 70 a teď si to oddálím tím, že smačknu tady tu velikost celé fotky, tu fix. To se mi zmenší. A takhle vidím, jak to vypadá z pohledu trošku z pozadí, z větší do velky. A tak to je v podstatě dodělané. A teďka se ještě dá udělat jiné věci tady s těma úpravama. Tuto spodní velice moc nepoužívám. Ta se hodně přepaluje světlem tu tmavou barvu. To nechám na nule. Pak tady máme white bílá, což je většinou vždycky obloha. Si můžu zesvětlit, což u fotek je, když zesvětlíš oblohu, tak je to takové pěknější. Na tohle originální fotka a takhle s tou oblohou zesvětlenou, ale zase se to nesmí přehánět, aby to nebylo moc přepálené, i když v určitých někdy se to prostě hodí, no. Teď to nechám takhle. A tady ty tři řádky horní, tak ty nepoužívám prakticky vůbec. No, tady ten spodek hlavně používám těch spodních. A teď jak to uložit? Tak, to se dělá tak, že zmačknu klávesu CTRL vlevo dole na klávesnici a S-ko. Písmenko S, CTRL S. Jako save, save, jako uložit anglicky. Takže CTRL S mačkám. Tak, a vyskočí nabídka, jak to chci uložit. Ono mi to otevře tu původní složku, ve které ta fotka je uložená. Ale on to chce ukládat do formátu TIFF, což je takový více kvalitní formát než třeba GIF nebo JPG. Ale já to chci uložit zpátky do JPG. Dám tedy JPG. A to se zobrazí... Moment. Jo, takže se zobrazily všechny fotky v té složce, které jsou v JPG. Takže ona by se chtěla uložit do toho originálního názvu, tak jak jsem ji otevřel, do tohoto. Ovšem já ji nechci přepsat. Tak si tam dám třeba na více napíšu plus a uloží se v tomto názvu. Dám uložit. Ovšem ona se mi zeptá ještě, v jaké kvalitě to chci uložit. Je to nabídka maximum, ale to je zase přehnaná kvalita. Já dávám většinou ten height jako vysoká kvalita anebo normální kvalita. Tak zkusíme dát height. Teďka a dáme OK. Ta fotka se uloží. Jo, trvá to pár sekund, tak už asi přestane točit kolečko na myši a už se to přestalo, takže to si minimalizuju, tak no, zmenším. A teď vlastně já jsem otevřel tuto fotku a vedle ní by se měla zobrazit další fotka. Tak já to tlačítkem F5 aktualizuju tu složku. Jo. A pod ní se zobrazila ta samá fotka s názvem 7960+. Takže já si teďka otevřu tu originální. To se otevře samozřejmě v tomto programu, co mám prohlížeč ACDC. Tam si černé pozadí bych měl tady. Takže toto je ta originální, kterou jsem tam měl původní. A toto je ta nová. Jo, takže to tak se dodělá, no. Tohle vypadá líp, než tato, no. No a teď si říkám, chtělo by to víc barev. A zase ti řeknu, třeba tato fotka byla už v původním stavu, což je tento, už hodně tmavá. To byla taková ta nejnepovedenější, co jsem vybral na tu ukázku, ta byla hodně špatná, takže už i přes tu úpravu to nevypadá tak moc pěkně, jak by to vypadat mělo, no. Jo, dívej se, kdybych si vybral nějakou jinou fotku, nevím, třeba. Toto je třeba hodně rozmazané. Jo, dívej se. Jsem fotil tu ženskou motorkářku. Jsem fotil se šknůří. Asi se díval na mě, když jsem fotil. No to je jedno. Třeba tady by se to dalo udělat. U této fotky. Ještě fotka 7070. Zkusíme to. 2070. To je tato.
Takže já si toto v tom programu toto zavřu, tímto tlačítkem zavřu tu starou fotku a tuhle tam nové přesunu vyšší, tak je tam. Dvojklikem maximalizuju. Zase. Tím tlačítkem fix tady si to maximalizuju, takhle. A teď to chci zesvětlit. Zkusíme teda toto, tu bílou. Jo, ta bílá je vlastně obloha teďka. A to necháme tak. Shadow, to jsou ty stíny, tady ty, co jsou ty černé barvy, ty stínovité, tak to vidíš, jak to zesvětlím. Ale ono to, tam je problém, že to zesvětluje i ty barvy, hlavně ty červené, u kterých to je nejvýraznější, takže se to nesmí přehnat. Musí se to zase jenom malinko do určité míry zkusit a pak si zkoušet i další volby. No, tady to, toto pracuje taky s oblohou ještě, mimo jiné, no hlavně s oblohou. Což bych taky přitáhl. A tady je ta ostrost, takže na tu ostrost si zase tu fotku zvětším. Třeba takto. Ti lidi tady jsou vidět a já tam přidám na ty ostrosti. Jo, vidíš, jak to třeba ta kombinéza kožená, co udělá, dívej se na to z nuly. Jo, jak pěkně zaostruje se a to je hezké prostě. To se mi líbí. To nechám třeba taky tak. Jo, toto se mi líbí. Když se fotí třeba ty helmy, anebo prostě odrazí od nějakých lesklých odleskových částí, to se mi líbí, ty odrazy, to je hezké, tak si vyfotit. A to je potřeba fotit z velmi blízka, aby tam byl zobrazený co největší prostor. Tak a tady ty tři řádky nahoře, to jsem ti říkal, že to většinou nepoužívám. Tak já to tady dám vlastně fixnu to na tohle originální velikost a ještě ukážu, co dělají tyhle ty. Tak tohle je takové to zdigitalizování. I když tohle, třeba toto si používal i ty na svých fotkách, něco podobného, co si dával na Facebook, že vypadaly podobně jako teďka vypadá tahle, po této úpravě. Tady si tam zase nulu, to nechci. Tady dost mluvím. No, toto je prostě k nepoužití to. To nepobere významu tohle tyhle úpravy. Takže to nic. Tady maximálně si můžu přidat, jestli chci fotku černobílou, což je takto. To je dobrá věc, když chceš. Nebo částečně černobílou, tak to třeba fotili foťáky před 30, 40 lety. Kdy se ještě neznali barevné fotky. Takhle se začínal. Že foťáky, objektivy foťáků nedokázali vyfotit takovou tu barvu, ale fotili třeba jenom takto barevně. To vím, že takové fotky nějaké máme ještě doma. To vím, že máme schované takové fotky a to byly tehdejší barvy, no. Dneska už je tomu jinak. A tehdy ani nebyly počítače, aby si to člověk mohl upravit, tehdy nebyly skenery a podobně. No a tady té barevnosti přidávat nebudu, protože té barevnosti se na těch červených barvách přidal už samostatně tady tou úpravou, co jsem už dělal. Ale může se tu přidat jiný barev, no. Třeba u zelené se to taky hodí někdy, ale to nemá význam tady zkoušet. No ne. Takže to je tak všechno, no. A pak zase, jak jsem ti už říkal, zmáčknu klávesu CTRL plus S, CTRL vlevo dole, po levé dolní straně klávesnice plus tlačítko S jako save, smačknu ho, vždycky vyskočí nabídka, že to chce uložit do formátu TIFF, to je obrazový formát pro vyšší kvality, tak já si to přepnu zpátky do toho JPG, což je nižší kvalita, ale i tak je to velmi dostatečné a dám si tam to svoje plus, to jsem vždycky u fotek, když ukládám fotku novou, tak dávám plus, abych nepřepsal tu fotku původní, takže dám OK a tady už jsem ti říkal, že tu kvalitu se většinou uvádím jako height anebo normal, takže dám height, tam OK a tam ti ukážu ani rozdíl velikosti, jaké tam jsou u těch fotek, tak už to je dokončené, zmenším, tato fotka zase to není vidět, ještě to upravená, tak to aktualizuju F5, F5 se stalo a fotka už se zobrazila, tady vidíš, jaký je rozdíl, toto je velikost původní fotky, 4400,
98 kilobajtů a velikost nové fotky je menší. Kdybych dal tu původní, tak ona bude ještě větší, ona bude třeba 6 mega nebo tak. Já nechci dělat, to nechci, stejně to pak ty fotky zmenšuju, když to ukládám na stálo. No a teď si ukážeme, jak vypadala ta původní fotka. Tam to tmavé pozadí u tohoto prohlížeče AC/DC, tak takhle vypadají ty auta. A teď si přepnu fotku novou. A už to je všechno ostřejší jednak a světlejší. I ty barvy jsou takové živější, jo. Stará fotka, nová. No, všimně si těch barev. Tady jsou takové nevýrazné. Je to natmavlé všechno hodně. Když se podíváš na ty pneumatiky tady, jo, tak tady je to prostě taková černá koule. Jo. A takhle to je jednak ostřejší. U toho drapáku tady, taky to vynikne hodně. Je to ostřejší všechno. No, i jsou vůbec výraznější, vůbec obecně ti lidi všichni tady. Jo, takhle jsou takový moc jakoby slití, a když tu dělám tohle, všechno se zostří, tak jsou jako zřetelnější ti lidi, jsou lépe by se počítal, kdybych měl ty lidi rychle spočítat, kolik tady je, tak se mi to lépe počítá, když jsou pěkně zaostření a barevnější, než když jsou takhle tmaví a takový slití na sebe nalepení. Jo. Takže tak, no, a teď to moc kecám, vole. No tak to je. Tak ty fotky upravuju, vlastně to jsem ti ukázal teďka, no, s tímhle softíkem, no. A pak používám na ty, jak jsem ti říkal, panoramata, ty fotky, když skládám, tak je skládám v tomto PTGUI programu, který vidíš. A potom já používám ještě na úpravu těch panoramat, když vytvořím panoramata a zůstanu tam, sem tam po okrajích černé, no ne černé, no ale v podstatě jo, černé okraje, kde byly mezery mezi fotkami, které se doplnily černou barvou, tak právě v tomto programku si je otevřu, dám tady ten, já nevím třeba, no to jsem dělal i tady, tady ti to neukážu, to jsou fotky, co jsem už měl otevřené, zkusím třeba tuto. To je taky pěkná fotka. A teď musím přepnout na edit vpravo nahoře a tu fotku můžu editovat. Já ho nepotřebuji editovat, ale můžu editovat. Zvětšovat. Nevím, jak to video uvidíš, protože tohle je natáčené na Full HD monitoru, tedy 1080p, tak nevím, jak to uvidíš ty. No a jinak teda, když doplňuji chybějící kus, tak to dělám tímto příkazem, touto volbou toho klonování. Kde si dám klonování a už velikost si vyberu tady tímto, jak má být velký ten kruh. Takže tak, no. A to už jsem ti ukazoval na jiných videích. No já nevím, jestli tobě. No to je jedno. Tak dávám stop.